Stop the blast! Nazdar lidi, vítám vás u Far Cry, celou dobu jsem tady mlel, ale úplně k hovnu, protože jsem zjistil, že se mě vyplej mikrofon. Takže, jestli jste viděli u tamtoho typka na tom provazu, tak ten se má oběsit a mám ho zachránit. A jsem zabil ženskou, takovou čarodejnici, spálenou. A teďka ho musím zachránit, musím všechno zavřít. Že musím sundat tady tyhle šmejdi. Ty vole, sniper. Sniper. Kde je, kde je? Kurva, nemám lékárničku, nebo co? Granát! Ready! Tak pojď ty šmejde. Jsem hodnej. Co to děláte? Sekťáci zasradí. Co se vás tady s ničím? Jule, kde je? Zebni! Hele, otevři to. Zavři to teda. Jo, hovno, to jsem ještě otevřel. Ty kráso. Padl jsem do nějaký halucinace. Dělej. Zavři to. Ne. Pane bože, za co? Mrtě hodin v prdeli. Tady tuhle pizdu jsem zabil. Foukala po mně nějaký její plyny z zadku. Jo, řekneš rychle, hlavně, že mi pomůžeš.
To kdyby si k něčemu byla, no. Že nechce tuhle trapnou zbraň. Musím potichu, zkusíme potichu. Na tajnačku. Počkej, si vemu jenom tohle boxery, jdu. A to nikdo nevidí, jdu na to. 8 dal jsem ho. Ještě nahoře jsou, nejdřív nahoře sundám. Nikdo nevidí. To je dobrý, nevidí mě. Dobrý. Musíme zabít snajpera, kurva, ne. Cože on mě viděl? Jako mám sundat? Ty vole, on jde sem, ne. Jdi dolů, no, no, no. Jo, teď jsem mu dal. Co tady schovám? Oni půjdou nahoru určitě. Tak já myslím, že půjdu nahoru. Jo, sundal jsem ho. Jo. Tam je ještě nějaký maník. On půjde nahoru, ne? Sundám. Tak pojď. Ne. To je mrtě těžký, jako chodit takhle potají a zabijet všechny. Ale tady jde, jo. Pojď. Ty vole, odkud mě vidí? Jsem schovaný. Přes tu škvíru, ne. Dobrý, ještě nikdo neviděl. Teď kouká nahoru tady tohle. A teď. Oh. A mě žádný popách. Dobře. Co to jsou všechny? Jsi to v klidu. Otevřu nebo zavřu? Ty vole, dělej, než mě uvidí. A kurva. A to nebyl. Čemu to bylo, že se šel potichu, když jste jak ty kreténi přišli? Sekťáci posraný, chcípni. Ty vole, mě jsem dal sniper už zas. Zase! Co si dáme? Tohle nemám. Zkusím házet si kudly. Ty si málo používám. Tady stačí dostat málo kůlek a hnedka zhebneš.
Ale mě nemám žádný životy, tak to asi taky dělá. Si nabereš životy, tak to jde, jako po másle. Dobře, ty další. Teď co tady je? Už jde na mě. Nejde. Kurva, jak to? Je to v prdeli. Ty vole! Co? Je tady život? Ne. Aha. Parchanti. Zebni, zebni. To udělám jinak. Zavřu tady ten. Tady tenhle ne. Tenhle. Tady mě vždycky zabijou. První ten. Pak než přiběhnou, ještě tenhle. Ten sniper. To ze zadu, to se ti kecá, ty šmejde. Tak jsi. Sekťáci zasraný. Warning,
Kurva. Je ten posranej sniper. Zavřu tady. Už zase do mě střílí, když to otevírám a já nemůžu nic dělat, kurva! A je to zase všechno v hajzlu. Paráda, se celý odznova. Nemůžu si nikoho přidat. Bohužel. Tohle budu potřebovat. Obranu. Taky nemám na to. Mám ten posranej život jenom. Dělej, tak co je?
Central valves overloading. Warning. Valves overloading. Warning. Central valves overloading. Warning. Central valves overloading. Co teď? Mě zničit, mám to tady zajistit. Cože on se jde zabít? Nezabíjej se! Čerpadlo. Tyhle dělej, to ty hráš půl hodiny. A už tam stojí. Tak jako ty vole. Jolej, pomož mu. Oh. To už je, tady jich je mrtě. Tam to střílí. Cípni. Ale hovno. Tady je to čerpadlo. Přešel. A co s tím? Zničit. Čekat. Jen tohle. Tyhle dělej! Tohle mají debilně udělaný je. On než... Kurva.
No ale tam to nezachráním už, jo, tak ten je v prdeli. Už mám utíc. Si dál ano. Co tady bylo, jo? Se podívat, jestli tady náhodou něco není. Ale asi vypadá to, že ne. Holy shit! Cože? Jsem venku, co teď? Teď si dám medaily. Další ostrov máme. Tak přece jsme ho jenom zachránili. Myslel jsem, že si dá lano, ale ne. You look like hell. Yeah, well, I feel like it too. You need help getting back inside? Hell no, I'll manage. I didn't think you could pull this off. You saved a lot of people here today, Rook. Don't forget that. Hey, can you give me a hand? Better go. You know, there was a moment just before you arrived. I'd just lost all hope. I couldn't see a way out. But you led the way. A lot of good people died, but everyone here, all of us, we're alive because of you. And I'm damn proud of you. Now I want you to find that goddamn Joseph Seed, bring him to justice, or put him in the ground. That's an order, deputy. A seal has been opened. My faith. She was not the first to carry that name, but she was the most devoted. Sekťák shit. She was like many of you when she came to me. Podejte mi sapy, kterou můžu dát headshot. Loss. Jelež hovna. I put my faith inside her. She became angelic. Perfect. And those sinners took her away from us. It
is faith that holds us together. And without it, we are lost. So we must never lose faith. No, teď ti řeknu já něco, víš, co je rozdíl mezi tebou a šamponem? Nevíš, že jste oba dva na hlavu. Takže lidi... V dalším díle bude poslední. Až bude finální boss. Tak půjdem na to. Zničíme ho, rozhodneme ho. Takže nezdar v dalším díle.